Po 5 prohraných zápasech za sebou chtěli Kralupské Vidry konečně před svým publikem urvat cenné body a uniknout čtveřici pronásledovatelů okupujících nelichotivé dno tabulky. Na svém ledě přivítali v sobotu tým z Písku, který jim v tabulce dýchá na záda se stejným počtem 15 bodů. Domácí od začátku první třetiny si vytvářeli šance a tlak. Bohužel vždy to skončilo na nepřesné koncovce. Fanoušci si museli na první gol počkat až do 18. minuty, kdy se během přesilovky 5-3 prosadil Adam Kallerstein po nahrávce Vojtěcha Šilhavého. Stav 1-0 pro domácí zůstal do konce první části. Měli jsme nějaký přesilovky, ty nás dostali víc do tempa, Písek odpad. Pak jsme dali gól a tím to bylo. Mohli jsme vyjít 3-0. Druhou třetinu zahájili domácí poměrně vlažně, za to hosté se začali stále více osmělovat a prosazovat. Už v druhé minutě využili zmatku v kralupské obraně a z mezikruží se pohotově prosadil Adam Ženíšek, který srovnal skóre na 1-1. V dalších minutách se odehrála série vyloučení na obou stranách, ale ani jeden ze soupeřů nedokázal využít přesilové výhody. 10 sekund před koncem se navíc ocitl sám před brankářem křížem domácí Martin Bezouška, ale ani na dvakrát se mu nepodařilo hostujícího golmana překonat. Do šaten tak odcházeli hráči s velmi rozpačitými dojmy. Jsme rádi, že jsme ubránili a teď ve třetí se to budeme pokusit přeskočit na naší stranu. Fakt stačí zlepšit jenom oslabení a vyloučení zbytečný a bude to v pohodě. Předsevzetí do třetí třetiny však kralupští nevzali dost vážně. Hned po necelých 30 sekundách museli hrát v oslabení za faul Krištofa Hrala. Hráči Písku tuto vhozenou rukavici tentokrát využili, když svou šanci proměnil Adam Matyášek. Stav 2-1 vydržel do necelé 46. minuty, kdy po střele Krištofa Kapouna šikovně tečoval Václav Zídek. Bohužel další nebezpečné výpady domácích nevedly k vytouženému gólu a zápas tak šel do prodloužení. Přestože měli Vidry zpočátku navrch, hosté využili jejich chyby a z přečíslení vytěžil Jahor Hracholsky, který upravil výsledek utkání na konečných 3-2. No to být za 3 body vítězství a ne tady brát jenom jeden bod, není to určitě to není uspokojící, když jsme 5 zápasů body nebrali. Jinak si myslím, že to bylo zajímavý pro diváky před docela zajímavou a početnou diváckou kulisou. Na příští domácí zápas se mohou fanoušci těšit ve středu 29. listopadu, kdy Kralupské Vidry vyzvou tým HC Děčín.